Společnost Tin se pohybuje v oblasti IT technologií a snažíme se celou dobu být lídry na trhu. Chceme být inovativní a proto jsme založili vývojové oddělení a zabýváme se současností videoanalýzou obrazu. Aktuálně uvádíme na trh produkt 24 Vision System, který se zabývá videoanalýzou obrazu založenou na principu detekce za pomocí neuronových sítí. Rádi bychom s tímto produktem expandovali do Evropy a do celého světa. Společnost Tint má vynikající produkt. Naštěstí si uvědomila, že stejně důležité je umět ho prodat. Díky programu Expand od Moravskoslezského inovačního centra jsme k tvorbě prodejní a marketingové strategie mohli přistoupit společně profesionálně. Nejdřív jsme vhodně zanalyzovali trh a vytýčili konkrétní body v oblasti prodeje a marketingu, které se dnes již uskutečňují. Nyní se pohybujeme v oblasti B2B nejen v České republice, ale také na evropském či světovém trhu. Díky spolupráci s MSIC se nám náš produkt výstupní kontroly kvality podařilo úspěšně nasadit do prvních výrobních závodů. Tato spolupráce s experty a MSICem nadále pokračuje a věříme, že se nám podaří produkt rozšířit do celého světa.